náma, nebo? Máme prázdnou systému, odjíždíme k čerpacímu stanovišti.
právě rozumím. Voliteli tě se dal zprávu. Sundejte ten váš proud s hledem k nedostatku vody. Právě jsem rozuměl, skončíme s vaším útočným proudem. Rozumím.
nadával, ale tady to katastrofa. Možná proto to bude takový rychlou kočí. Tam, jak se stál předtím. No, tady budeme nástup, já to tam dále.
Hlavně to neutopí. Dobře, zase zvolím to na svou mal zprávu. Přijem. Zvolíte zprávu z Jeruzé Stavit. Bude ukončeno cvičení, takže můžete spavit vlastně techniku a přijet sem na vyhodnocení. Přijem. Rozumím, plníme poslední cisternu, až ji naplníme, zbalíme a přijedeme na vyhodnocení. Přijem. Právě rozumím, přijem. Střední kotelo, tady zprávo. Ale zkusí, nebudete už to načítali, ty naše hadice přijel. To necháme tady dobře. No. Dobře, vypnete. Já už je tu. Protože já jsem zde